Ale my přijeli pro člověka, který se jel taxíka, jeli jsme. Odvezli jste ho hotovo. No, cestou jsme měli za úkol vymyslet něco divného. Jo, takhle. Ale on netušil, ani kvízy, představte, že já bych dneska vezl do taxíku, on se mě ptal, kolik je třikrát tři, jak mu řeknu, jeď kam máš, a to se ptá. Jsem si neobjednal kvízový káry tady, jeď kam. Ale my jsme právě dělali, já nevím, když to tak vezmeme, že jsem dostal křeče během řízení, že mi je blbě, ať to ta, nebo že to bylo zavšivený, tak jsme to odšivovali, to auto do rána, ale že už je to dobrý. No a každý Jarda si dělal svoje, já svoje, a my jsme se střídali, že vždycky si objednali auto. Já třeba jsem bez jednu prostitutku třikrát. A to bylo v rámci toho pořadu furt? Nebo... V rámci toho pořadu? Jo, já... A ona nikdy nezjistila. Já měl masku, všechno, čepici, brejle a to. A tuhle prostitutku, my jsme se zblížili a... Ona mě volala, vždycky kolem půl pátý jsem jí vez do bordelu do Nuslí, tam vedle fidlovačky. A ona vždycky, když jsme se loučili, tak říkala dobrou službu. A já jsem jí říkal taky dobrou službu. Ale bylo to úžasný.